už to bude 11 let, kdy jsem se poprvé rozhodoval kandidovat do zastupitelstva v Hrádku nad Nisou a bylo to vlastně velice jednoduché. S několika známými jsme si řekli, že není možné, aby město 12 let řídili stále ti stejní lidé a především firmy, které stojí někde vzadu za nimi. No, já jsem viděl město, v kterém jsem se narodil, ale kde ubývalo důvodu, proč by v něm měl dál žít. A protože jsem byl tak vychovaný ve skautu, že když něco se mi nelíbí, tak se to mám snažit změnit, tak jsem se pustil do voleb, dal dohromady kandidátku, ty volby jsme vyhráli a dneska po 7 letech už jako s chutí v tom městě budu žít i nadále a jednou se tam chystám i zemřít. Protože vlastně jsme to měli tak nějak v rodině. Moje maminka pracovala jako referentka místního národního výboru a vlastně přede mnou se stal starostou můj brácha a tak nějak jsme to pořád probírali. Prostě jsem v tom žila a věděla jsem, o čem to je. Byla jsem také zastupitelkou od svých 27 let, takže to tak nějak samo vyplynulo. Prostě to učitelování mě sice bavilo hrozně, ale už jsem nějak potřebovala trošku opatro výš, takže to starostování prostě přišlo tak nějak a je to prostě moje parketa. Tak naprostý začátek byl v roce 90, kdy si určitě všichni vzpomenete na občanské fórum, takže my jsme i v naší malé obci prostě vzniklo hnutí na podporu občanského fóra a vznikli jsme vlastně jako jakási alternativa vůči tehdejšímu občanskému výboru, jak se ty tehdejší struktury jmenovaly. No a oni nás vyzvali teda, když už chceme fungovat jakoby opozice vůči těmto stávajícím orgánům, takže se to můžeme jít zkusit. Tak slovo dalo slovo a my jsme si to opravdu šli zkusit a nakonec jsme tam zůstali až do dnešní doby. No, můj největší motor byl starosta v té době, který slíbil slovo, nedodržel ho, já jsem se do té doby o komunální politiku vůbec nezajímala, ale jeho přístup k lidem mě tak motivoval, že jsem se rozhodla, že jednou tou starostkou budu já. Jeda, to je otázka historická. Co se vám to přihodilo tenkrát? Co se nám tenkrát přihodilo? Asi jako nenáká nenadála. Byla to souhra okolností v roce 1998. Co se jako stalo? Co bylo tou motivací pro vás? Byl jste naštvaný, rebel nějak, nebo jste si chtěl sednout na starostovskou židli? Nebo... Mladická nerozvážnost. Vážně, mladická nerozvážnost. Že litujete teď? Nelituji. Nelituji, samozřejmě ta práce má svoje. Za ta léta už jsem prošel několika letým obdobím, teda ať to bylo dobré nebo špatnější, ale nelituji. Já jsem získal spoustu zkušeností a jsem rád teda, kde jsem dneska.